Česká národní banka. Banka, která má ve finančním světě tak trochu specifické postavení a kterou blíže poznáte v našich videích. Teď si o ní něco málo řekneme. Může se vám to hodit třeba do občanky. Ahoj, já jsem Adam, a teď si pojďme vyjasnit, že není banka jako banka. Až si jednou budete chtít založit účet, kam si budete ukládat peníze, nebo až budete potřebovat třeba hypotéku na váš nový dům, do centrální banky nepůjdete. Tam to vám totiž ani jedno z toho neposkytne. Bankovní služby nabízejí občanům a firmám obchodní banky, které to mají jako podnikání. Centrální banka, kterou je v případě České republiky Česká národní banka, nepodniká a své služby poskytuje jen státu a jeho organizačním složkám, Vybraným právnickým osobám, takže účet u ní může mít třeba vysoká škola nebo vaše město či obec, vlastním zaměstnancům a obchodním bankám. I proto jste se o ní možná už někde dočetli, že je to ústřední banka státu nebo taky banka bank. Česká národní banka má dnes celou řadu důležitých cílů a úkolů, které plní ve prospěch české ekonomiky. Proto je zřízena přímo ústavou a dokonce má vlastní zákon. Její základní úkoly si konec konců můžeme stručně výjmenovat. Určuje a provádí měnovou politiku, a to za účelem dosažení cenové stability, tedy aby ceny nelétaly ze dne na den nahoru a dolů. To je hlavní cíl České národní banky. Má k jeho dosahování specifické nástroje, jako jsou například úrokové sazby, ale o tom v jiném videu. Zde si stačí zapamatovat, že se ČNB snaží, aby inflace byla 2 to znamená, aby spotřebitelské ceny z roku na rok rostly jen o tato 2 Stará se o finanční stabilitu a o bezpečné fungování finančního systému. K tomu slouží tzv. makroobezřetnostní politika, která rozpoznává, sleduje a posuzuje rizika, která by mohla vést k ohrožení té stability. Proto ČNB finančním institucím, třeba bankám, Například říká, jaké mají mít rezervy pro případ nouze, nebo určuje, komu smějí dát hypotéku a pro koho už by byla příliš riziková. ČNB ale také dohlíží na činnost jednotlivých finančních institucí. Co to všechno obnáší? No, v první řadě třeba to, že aby mohly finanční instituce vůbec začít s podnikáním, musí splnit celou řadu podmínek a získat od ČNB povolení, licenci. Licence je pro ně vstupenka na finanční trh a teprve poté, co ji získají, můžou zahájit svou činnost. Ale tím to nekončí. ČNB u nich následně provádí kontroly a hlídá, aby byli finančně zdravé, chovali se vůči svým klientům fair a aby dodržovali zákony a pravidla pro oblast finančního trhu. Pokud je poruší, může je ČNB vyzvat k nápravě, udělit jim pokutu nebo jim licenci zase odebrat. Možná se teď ptáte, jak Česká národní banka pozná, jestli je finanční instituce zdravá. No, tím, že splňuje různé ukazatele. To máte třeba jako se zvýšenou teplotou. Taky víte, že když máte víc než 37 stupňů, něco se děje. U bank se ale místo teploty hlídají finanční ukazatele. Třeba velikost těch rezerv, které jsem zmiňoval před chvílí, nebo míra rizika, které při svém podnikání podstupují. No. Pojďme k dalšímu bodu. Určitě jste si všimli, že v různých zemích mají různé peníze, tedy přesně různou měnu. Dolár, libru, frank. Jiné země se zase dohodly, že budou mít měnu společnou. A tak třeba v Evropské unii platí některé státy eurem. U nás je ale měnou česká koruna a jen Česká národní banka smí vydávat české bankovky a mince. Kdyby to dělal kdokoliv jiný, bylo by to padělání, za které by šel do vězení. Česká národní banka se pak o zásoby bankovek a mincí stará, stahuje z oběhu ty opotřebované, které ničí, a vyměňuje poškozené peníze za nové. Jak se říká, řídí peněžní oběh. Peníze v podobě bankovek a mincí tvoří přitom jen malou část všech peněz, které obíhají v ekonomice. Asi jen 20%. Většina peněz je dnes bezhotovostních. I bezhotovostní peníze obíhají ekonomikou a také se o to stará Česká národní banka. Vypořádává totiž platby mezi bankami. Ano, i banky si mezi sebou posílají peníze. Díky tomu můžeme poslat peníze z účtu v jedné bance na účet ve druhé bance. Česká národní banka provozuje systém, který umožňuje zúčtování pladeb v českých korunách. Česká národní banka také drží určitou zásobu cizích měn eur, dolarů. Říká se tomu, že spravuje rezervy v cizích měnách. Používá je, když je to potřeba k plnění jejich úkolů. No, a je toho ještě mnohem víc. Takže třeba na závěr, reprezentuje Českou republiku v zahraničí. Například se aktivně podílí na činnosti mezinárodních institucí a spolupracuje s centrálními bankami v jiných zemích. Díky tomu, co všechno dělá, je jasné, že patří mezi nejvýznamnější instituce státu. Aby všechno o čem jsme se tu teď bavili, byla Česká národní banka schopna plnit, musí mít zajištěnou nezávislost. Na to konec konců upozorňuje i ústava. Proč? Protože politická moc by se jinak mohla snažit centrální banku přimět ke krokům, které by pro zemi nebyly z dlouhodobého hlediska žádoucí a mohly by způsobit například inflaci nebo finanční nestabilitu. Nezávislost pomáhá centrální bance takovým tlakům odolávat. Česká národní banka konec konců nesmí ani nikoho financovat. No jo, ale jak či udělat nezávislou? Můžeme začít od jmenování a odvolání členů bankovní rady. To má na starosti prezident a nikdo jiný. Při svém rozhodování ale musí vybírat vždy jen z odborníků na měnovou politiku a finanční trh, aby byla zajištěna vysoká odbornost centrální banky. Navíc každý člen je jmenován na 6 let. Je tak ve funkci déle než prezident nebo poslanci. To by mělo zaručit, aby se jejich výběr neřídil momentálními náladami veřejnosti pro tu, kterou politickou stranu. Navíc, i když prezident členy bankovní rady jmenuje, nemůže je jen tak odvolat, kdyby se mu najednou znelíbili. K tomu by musel mít opravdu velmi vážné důvody, které mimochodem uvádí zákon. Vzhledem k tomu, jaké má Česká národní banka pravomoci a jak významně může ovlivnit celé hospodářství, neurčuje její politiku jediný člověk. V jejím čele, na rozdíl od ministerstev, stojí sedmičlenná bankovní rada. To máte guvernéra, dva viceguvernéry a čtyři další členy bankovní rady. Ti řídí Českou národní banku a rozhodují o všem společně. České národní bance nesmí nikdo přikazovat, co má dělat. Ani prezident, ani vláda, ani parlament, ani nikdo jiný. Asi si dokážete představit, že kdyby tomu tak nebylo a třeba vy sami byste mohli Českou národní banku úkolovat, první přání by bylo, aby vám natiskla co nejvíc peněz. No, a to by právě vedlo k té vysoké inflaci. Dále nezávislost zajišťuje to, že je Česká národní banka striktně oddělena od veřejných rozpočtů. Protože to znáte sami. Kdo platí, ten rozhoduje. ČNB tedy není placena z peněz daňových poplatníků a provoz si hradí ze svých vlastních výnosů. Kdyby totiž dostávala peníze od vlády, mohlo by se stát, že ta by mi mohla banku chválit nebo trestat za to, jakým způsobem hýbe s ekonomikou. Takže si to shrníme. Česká národní banka má nástroje, kterými může významně ovlivňovat ekonomiku a zároveň má vysokou míru nezávislosti. To vše dává České národní bance do rukou obrovskou moc a vy jste v nějakém filmu určitě slyšeli, že s velkou mocí přichází i velká zodpovědnost. To mimo jiné znamená, že by Česká národní banka měla být maximálně otevřená, transparentní a o všech svých krocích informovat širokou veřejnost. Na jejím webu se třeba dočtete, o čem přesně se bankovní rada bavila na svých jednáních a který člen bankovní rady jak hlasoval. Já vám každopádně doporučuji sledovat ji alespoň na některé ze sociálních sítí a až budete v Praze, tak se určitě nezapomeňte zastavit v jejím návštěvnickém centru.